Jste učitelem nebo ředitelem? Pak je tu přesně pro vás projekt SIPO, systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. S námi se můžete vzdělávat v každé fázi svého profesního života, ať jste začínající učitel, učitel s praxí nebo ředitel. V metodických kabinetech propojujeme učitele jednoho předmětu z různých škol. Profesně podporujeme ředitele. Pomáháme školám se začínajícími učiteli. Náš krajský ICT metodik vám zdarma poradí. Projekt SIPO. Pro všechny učitele a ředitele. Zdarma ve všech krajích České republiky. Národní pedagogický institut. Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů.